přátelé, máme tady krásného, úžasného, ale bohužel zuboženého kocourka Xixao jménem. Poraněné ouško, moc nepapá, šílený průjem. Samozřejmě testujeme i pan leukopeny a já nevím, co všechno. Chudáček je zubožený, je to kozda kůže, prázdná tlamička. A budeme dneska čistit ouška, ošetřovat ouška. Máme tady paní doktorku Marcelku Křepčíkovou z Pražské kliniky ve Centrum Duchek. No a uvidíme, kam se posuneme. Ouško bylo celý zhnisaný, kocourek zubožený, nalezený v bedně na silnici. Je to takový velký příběh. A pan, který ho dovezl, tak byl úplně z toho špatný, takže uvidíme, jak se bude celý ten příběh odvíjet dál. Chlapeček je nemocný, má šílený zánět v tělíčku. No a další záležitosti, které určitě budeme muset v jeho případě řešit. V oušku byla spousta hnisů a já budu navazovat různě na videjku. Přátelé, takže pokračujeme v léčbě kocourka, ošetřování kocourka, má obrovský srab v ouškách, to jedno ouško má úplně nateklý plný hnisů, takže musíme opatrně a kocourka prostě den po dni dávat nějak do kopičky, dohromady. Tělíčko má vyhublý, je to v postavově velký kocourek, ale je hubeňoučky, jak luntíček. Samozřejmě ty příběhy těch zvířátek můžou být jakkoliv, dopadnout jakkoliv. Na krevní zkoušce má zvýšenou hodnotu sodoma a to znamená ledviny. Uvidíme, jak se tam to zastabilizuje, uvidíme, jak bude kocourek pokračovat dál, protože moc jíst nechce, průjmy má, jak jsme si říkali. A budeme dělat ještě sonografii bříška. Tak, zatím zase skončíme videjko, navážeme. Tak a vrháme se u kocourka Xixa na sonografii bříška. Uvidíme, co tam paní doktorka objeví. Zatím se to naštelává, nastavuje. Budeme dělat takový úryvky, protože nejde nic pořádně vidět. Je tma tady. Musí být u sonografie. Tak. Máme průjmík, tak předpokládám, že tam budou střívka špatný a tak dále a upravujeme zatím. Tak my jsme natolik plynatý, že to nejde úplně dobře vidět, takže budeme muset počkat na další průběh situace, vývoj událostí a zasonovat kocourka znovu. Viděli jsme tam ledvinu, játra, tyhle ty orgány ano, ale střeva jsou natolik plynatá, že byť by je sono dobře nastavené, tak tam nejde úplně dobře vidět. Tak.